Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Dead Skill Jeff the Killer, neboli ztracený v noční můře. Ale co dáme, tak já bych dal noc, nebo ráno, já bych dal noc. Lidi, tuhle hru jsem jenom hrál a porazila se mi několikrát. Lidi, já to nic nevidíte. Se nás prosví asi na schody. OK. Běž spod. Ne. Nájdi svoji pistolu a baterku. Tady tenhle dům nemá světla. Něco bude. A jo, je tady. A baterka. Malá myška nějaká. Nic. Tu nějaký nějaká mrtvá chodící, no. B. Tak já dělám písnička. Najdi tři klíče a odemkni to. Zase další mrtvola. No nic, lidi, musíme najít tři klíče, aby jsme se dostali do lesa. Když svýho syna nenajdu, tak ho tam bude, tak bude tam uvězněnej navždy. Jeffe! Kde je můj syn? Hajzle jeden. A! Doprť! No i zde musíme najít další klíč. A, další klíč. Další, zase Jeff. Au, myška mě kousla. Teda myš nějaká krysa, nevím co. Má, teda už nemůžu jít. Jdeme sem. To jsem se docela lekl. Zase Jeff. Teda Jeff mrtvola. A já jsem se ještě nepodíval k sobě baráku, možná tam mám další klíč. U televize přímo. Zase ty. Všechny klíče mám, jdeš do lesa. Ty hajzle. Už mě... what? Co se to tady stalo? Tady někdo, asi tady někdo hodil nukleární bombu a já nevím, co tady... Co to meleš? Najdi 5 dokumentů, aby zjistil, co se to stalo. A, ah, hlavní stránka. To je něco jako Slenderman. Že vám prostě zadal v lese pár stránek a... No. Musíme jít zase sem, protože tady... Tady to objevíme. Nějak lidi, tohle je stará hra, že bych, aby se vám přiznal. Lidi, jestli tuhle hru znáte, tak napište mi do komentářů. A tady je Jeff. Jeff, pojď sem, ti dám takovou ránu, že se ti sundá mikina. Tak určitě. Tak. No, nějaká divná hudba. Ale na nich je něco napsaný, jo, prostě. No, to je, že tady by byla jiná pistol. Jaká shotgun a něco. Když jsem takhle nastal, no, stačí. Nechci si zničit sluch. A, další pistole. To se mi hodí. A na jednu ránu jsem... A na jednu ránu a dvě na dvě rány dám myš a... No, to je jedno. Ještě tady jsem se nepodíval. Jo, tady jsou samý dobrý věci. Pojď sem, ti dám s tou shotgunou do držky, že odletíš do Vietnamu. Tak. Už zase ty? No nic dáme. Najdi Jeff the Killera. Ale když jsem ho zabil, to už ho nemusím hledat. Si pamatuju, že v PC verzi tady byla sekera. Že jste neměli jen jednu pistol a no to je no. Uši mrtva. Lidi, jak jsem se viděl z toho, tak jsem se zrefil, jsem prostě frajer. Dobře, tady by to mělo být. Zase ty. Náboj, co se dva nábojů. To je málo. Najdi dva klíče a odemkni to. Lidi, tohle je fakt neskutečně hororová hra, protože když hledáte svého syna, ještě k tomu musíte střílet nějaký... Vezmu. Všechny klíče mám a jdeme do podzemí. Tam bude určitě můj syn. Nevím, jak to tam bude vypadat, ale... Jdeme. OK, tak to vypadá rozlímavě. Najdi dva, najdi pět medvídků a svého syna. A, první je tady. Jo, tady další. Pavdáte. Udá double kill v té loze, no. Jeff to nám říkal, nevím. Další, že natáčím bez kamery, já jsem se už odhalil, tak já tak už víte, jak vypadám srdce. Další. Pojďte sem, vy hajzlové. Jo, tady je ten poslední.
Všechny mám teďka, najdu si ho syna a uteču od toho ležícího místa. To bude fungovat jako normálnu a já jdu teda odtud, protože už tohle mě začíná děsit a už tady nezbývá moc času. Běžíme. Co s toho udělal s mým synem? Pojď se tady hajzle. No tak ho zastřením tímhle. Pojď sem. Tak. A tady mám svého syna. Padáme. Uf, jaká noční můra. Najdi svého syna. No, doufám, že neutekl. Nezahraju si poison hry, když budu spát. Synu. Dobrý, tady už to není napsaný. Hraju si venku přijdu, než bude něco. Snídaně nebo... Jaká je krásný den, podívejte se. Dobře, tady by asi mohlo být. A, tady je. Lidi, my jsme to dokázali, takže dokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, velmi mě tím podpoříte. Dejte odběr, vidím tě, asi pro tebe přijde ten chlap. Už si ho dal, moc děkuju. Uvidíme se do šubra a ahoj.